zemědělec. Kristýna Pospíšilová, Gymnázium Česká Lípa, Jan Neumann, Střední odborné učiliště a Střední odborná škola Česká Lípa, obor zemědělec. Tereza Putíková, Vyšší odborná a střední škola Sklářská Nový Bor, obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Lukáš Kuriak, Střední průmyslová škola Česká Lípa, obor strojírenství. Vojtěch Barták, Střední odborné učiliště a Střední odborná škola Česká Lípa, obor mechanik a elektromechanik. Lucie Štěrbová, Střední zdravotnická škola Turnov, obor zdravotnický asistent. David Macek, Střední odborné učiliště a Střední odborná škola Česká Lípa, obor truhlář. Jan Hochman, Střední odborné učiliště a Střední odborná škola Česká Lípa, obor truhlář. Lucie Kuželová, Obchodní akademie Česká Lípa, Jiří Martínek, Střední průmyslová škola Česká Lípa, obor informační technologie. Markéta Holubová, Střední škola řemesel a služeb dětí, obor fotograf. Radek Dvořák, Euroškola Česká Lípa, obor informatika a reklama. Adéla Nešická, Evropská obchodní akademie Děčín, obor sportovní marketing a management. Jakub Kutík, Střední odborné učiliště Hubálov, obor automechanik. Tohle byla třída 9. A prosím o potlesk. Nyní nastoupí třída 9B. Šárka Panikraská, Vyšší odborná škola Sklářská a Střední škola Nový Bor, obor design interiéru. Obchodní akademie Česká Lípa, obor ekonomické liceum. Adriana Turková, Gymnázium Česká Lípa. Jakub Miller, Euroškola Česká Lípa, obor cestovní ruch. Simona Vencláková, Vyšší odborná škola právní literec, obor mezinárodní vztahy. Mirek Mrhal, Euroškola. Martina Koštíková, Gymnázium Česká Lípa. Marek Šebera, Střední průmyslová škola Česká Lípa, obor strojírenství. Kačka Šinágová, Střední škola gastronomie a služeb, obor dětnictví. Michal Spilka, Střední průmyslová škola Česká Lípa, obor strojírenství. Ikča Kočišová, Vyšší odborná škola Sklářská a Střední škola Nový Bor, obor design interiér. Honza Koros, Střední průmyslová škola Česká Lípa, obor strojírenství. Míša Navačová, Pražská konzervatoř, obor populární zpěv. Jánoš Vitalský, Obchodní akademie Česká Lípa, obor ekonomické liceum. Martin Tesař, Střední odborná škola a učiliště Česká Lípa, obor kuchař. Jiří Říšař, Střední odborná škola a učiliště Česká Lípa, obor truhlář.
D. 1. září 2003. Tak tenhle den nám všem kompletně změnil život. Bohužel všechno netrvá věčně a první třída rychle skončila a my už uměli číst, psát a počítat. Roky ubíhaly a my najednou byli v 5. v poslední zastávce před 2. stupněm. Na nástup do 6. třídy jsme se všichni těšili, ovšem jsme věděli, že ztratíme třídní učitelku a systém, na který jsme byli zvyklí. Ale přeci jenom to byl skvělý pocit patřit mezi ty velký. Z 6. třídy si ani moc nepamatuji, a to asi proto, že čas na 2. stupni ubíhá jako voda. V 7. jsme si pomalu začali uvědomovat, že už se to krátí, ale přece jenom jsme měli dost času. A teď stojíme tady a čas už rozhodně nemáme. Sama za sebe mohu říci, že jsem si tu sama našla opravdové kamarády. A jak čas plynul, přes všechny hádky, neshody a spory jsme si tu všichni našli přátele i nepřátele, ale i tak to by všichni máme určité pouto. Tímto bych chtěla za všechny poděkovat všem učitelům a těm, kteří nám pomohli projít ne zrovna lehkou etapou života za to, že s námi měli trpělivost a pomáhali nám se dostat právě sem. Právě díky vám máme spousty znalostí, zkušeností do života a vzpomínek. Děkujeme. Chtěla pozvat paní učitelku Hroudovou, kterou měla 9. A na 1. stupni do 3. třídy. Kterou jsme měli jako třídní učitelku na 1. stupni. A paní učitelku Baduchovou, která nás dovedla právě až sem. Děkujeme. A kterým taky patří náš velký dík. Náš velký dík patří také paní učitelce Hovorkové, která nám hodně pomohla s přihláškami a výběrem středních škol, a naší skvělé paní ředitelce Monice Lízlové. Prosím, přijďte k nám. Ovšem, na 2. stupni nás nedoprovázeli jen tito učitelé, a proto bych na pódium chtěla pozvat i paní učitelku Brimovou, paní učitelku Novotnou, paní učitelku Jínovou, také paní učitelku Majarovou, která tady asi není,
Hruškovou. A nesmíme zapomenout na mužské zastoupení učitelského sboru, a to na pana učitele Kojtíka a Kostůně. A na rozloučenou vám zaspíváme písničku. Ještě neuvidíte. Kouzlo je v improvizaci, takže tohle nebylo plánované. Já bych chtěl na závěr, na úplný konec ještě říct dvě věci, co mě napadly. Jednak teda ta třetí věc je, že jsem poprvé v životě vyhrál cenu. Tak to je paráda. A první věc, která mě napadla, je podívejte se, jaké máte, podívejte se, jaké máme šikovné děti. V celé té akademii to bylo vidět. Jsou to vaše děti, ale část ne i naše. Patří jim za to velký potlesk a poděkování, s jakou velkou aktivitou nejen do akademie věnovali své úsilí. A druhá věc, která mě napadla, a už to tady zaznělo, ono to je takové sladkobolné a my vlastně nevíme, jestli teď slavíme nebo smutníme. Ale každopádně prožili jsme společně krásný kus života a vy zůstanete v našich srdcích a doufáme, že i my ve vašich.
a přeju vám, aby se váš cíl, který dřív nebo později, pokud ho ještě nemáte, naleznete, tak aby se tento cíl splnil, abyste za ním celý život úspěšně šli. A nezapomeňte, ještě máme před sebou pár dnů školy, dneska nekončíme ještě. Takže zítra ještě nějakou prověrku a ještě týden to spolu musíme vydržet. Děkuji vám za dnešní krásný večer a ještě předám paní ředitelce. Že všechno hezký končí a že zůstanou vzpomínky. Já bych vám z celého srdce přála, aby všechno hezké teprve začínalo. Přeju vám moc úspěchů na školách, kde se hlásíte a abyste byli pořád tak perfektní, jak jste teď. Vám děkuji za účast a pevně doufám, že se vám naše akademie líbila. Děkuji vám. Dobrý večer. A my bychom ještě za třídu 9. A chtěli pozvat na pódium paní Čorku Hroudovou.